do prdele, proč se ten počítač seká, on to nebaví, volám MSIčko, toto už nedávám. No, dobrý den, tady je Peťa, Dolly z Inside Games, já bych chtěl od vás sestavit počítač nový, jestli by to šlo. A mně se to hrozně seká, můj počítač, chce mi ne, prosím. Čau, Honda. Čau, já jsem ten Peťa z Inside Games, jsem volal ohledně komplu. Jasný, jo, tak jdem, mrknem tak jo, na to. Ať to máme hotový. Tak jo, vidíš MSIčko, naše headquarters. Mrkneme se na ten tvůj kompo. Tak jo, tak se pojď na ně podívat. Tady je. Tohle? Tohle. No to nevím. Pojď, dělal jsem si srandu, tady bude něco lepšího. Uf. Bál ses? To si píš. To je dobře. Teďka to bude trošku lepší. Tak jo, tak začneme představením komponent. AMD Ryzen 5600X, výborný herní procesor na takovýto základní hraní. 850 zdroj v certifikaci Gold. Někdo řekne, že je to zbytečně silný, ale počítáme s tím, že do budoucna budeš rozšiřovat třeba grafickou kartu. Takže 850 se 32 GB RAM, takovej základ pro toho, kdo dělá videa, streamuje a tak. B550 MSIčko deska, výborná napájecí kaskáda, je to chipset přímo k tomu CPUčku, takže úplně paráda. Víš, co je tohle za věcičku? Netuším. To je náš perfektní vodník K360 s integrovaným displejem, takže ti bude normálně na displeji ukazovat teplotu grafické karty, teplotu procesoru, všechny tady tyhle věci. Naše nová skříň. Je to Velox Airflow, takže vpředu má krásný perforování, takže táhne krásně studený vzduch a RTX 3060 Ti-ko, výborná grafická karta. Teď se podíváme trošku na zdroj a na základní desku. Tohle je plně modulární zdroj, takže já než tady nastavím všechny kabely, tak co kdyby si rozbalil desku? Jasně. Právě jsi to otevřel naopak. Tak ji uzavři. No. Blbě, tam to strč dovnitř. Tak. Počkej, takhle, dívej, tak. A otoču. Jakoby takhle? Tak. Tak, výborně. Tady jsou ještě nějaký kabel. Hezká deska, že? Jak má vejt? Jak ještě má jednou. Hezká deska, že? Jo. Tak co, dáme tam CPUčko? Jo, můžem. Můžem. Tak se na to mrknem, na tu nádheru. Je to 6-jádro, 12 vlákno, naprosto ideální na hry. Tak jo, osadíme CPUčko. Taková dobrá rada. CPUčko má na sobě maličkatou šípečku. A maličkatá šípečka je na soketu, takže šípečkou k šípečce, CPUčko tam zapadne a zavřeme a je to hotovo. Výhoda modulárního zdroje je, že použiješ jenom přesně tolik kabelů, kolik potřebuješ. Takže víme, že tady tahle karta se napájí prostě PCI kabelama dvěma třeba, tak si tam klapneme jenom dva a další nezapojíme. Takže nemáme v počítači zbytečně tolik kabeláže. Tak jo, dáme tam zdroj. Co o zdroji, no. Prostě rozvádí elektřinu po celém počítači a je to jedna z nejdůležitějších komponent počítače. Proto není dobrý na ní šetřit. Zdroj se dává ventilátorem dolů, aby nasával čerstvý vzduch přes filtr. A jenom se tady zezadu utáhne čtyřma šroubkama a pak se musíme vypořádat s tímto. Myslíš, že to zvládneme? Ty jo, já nevím. To uvidíme. Doufám, že tahle skříň je dobře udělaná, abychom nemuseli moc řešit cable management. Ale k tomu se dostaneme, to uvidíme. Dobře. Tak jo, nasadíme si vodu. Je to takzvaná 360, to znamená 3 120 mm chladiče. Tady ten obrovský blok, to je pumpa, která rozhání vodu do radiátoru a odvádí teplo z procesoru. Takže sundáme krytku, tady máme krásný displej.
předaplikovanou teplovodivou pastu máme na chladiči. Teď nasadíme. Když máme AMD, musíme vyměnit montáž, která je standardně daná na Intel. A je to. Dáme a teďka jenom našroubujeme. Šroubičky si tam dáme jenom tak trošku, neutahujeme. Tak a vezmeme si šroubovák a jenom to zlehka do křiže utáhneme. Takže ten radiátor si takhle položíme a nachystáme si tady tři stejné ventilátory. Ventilátory mají směr foukání, takže je dáváme tak, aby vyfukovali teplej vzduch z bedny ven. Tak, tady je bambiliarda šroubků, tady je elektrický šroubovák, to je jednoduchý. Dopředu utahuješ, dozadu povoluješ, ty budeš utahovat. Takže vezmeš šroubek, jednoduchý jako facka, nasadíš a musíš najít dírku. Tak. A trošku jenom, ještě ho necháme volnej, dokud nemáme takhle nasazený všechny čtyři. Jasně. Zkus si to. Takhle, ne? Jak tam drže? Jak je ti to pohodlný? Ne? Já to držím takhle třeba, no. Mhm. A pokračuj. Tak, osadíme desku s vodníkem, je to takový, co si budeme krkolomnější, ale poradíme si. A kvůli čemu přesně je to jako víc zdlouhavější nebo tak? Je to, protože máme přimontovanou tu vodu, všude trčí kabely, tady jsou hadice, radiátor, tak. Máme a teďka dáme šroubky, tím přišroubujeme desku ke skříni a bude tam držet. Mm-hmm. Je tam 9 šroubků, my jich dáme 6. Protože jsme rebelové. Ne, protože jsme nechtěli hledat další, to je pravda. To máš na to jednoduchý lolko, že? Jo, jednoduchý, jo. A teďka nastává nejtěžší část. Dostat tam vodu. To netrvalo ani tak dlouho, jak jsem čekal. Tak, vodu si přichytíme nahoře šroubkama. Tak, teďka nás čeká nejzábavnější část, a to je kabeláž. Protože tady tu medúzu musíme nějak skrotit. Tak jo, nahodíme ramky, zapojíš je. To už je takovej finish task v podstatě. Tak jo, Maranky se ti zapojil, co dál? Dál tady máme 3060 tejčko. Krása. Úplně jednoduchý. PCI slot, není co pokazit. Karta se tam jenom klapne a je to. To by mi na ten Minecraft, jak jsme se domluvili, že jo? Jo. Taky to dá Minecraft, neboj. Dobrý. Prosím tě, pomůžeš mě zastrkat ty kabely, protože to jako... Kejbl udělal se. No, to se trošku úplně nepovedlo, no, tak je to takový marast. No. OK, kabely tam jsou, to jsme tam dali, tak jenom tady dotáhneme trošku ty šroubky. Nasadíme sklo. A bude to hotové. A sklo je krásně na magnety. Tada! Zkusíme ho zapnout? Jo. Tada! Paráda. Jo, cítí hezky, ty, ale kabeláž uklizená jak moje skříň v pokoji, ale jako jinak super, jinak super. Kabeláž je dobrá. Peťo, tak počítač je hotovej, tak se jenom zhrnem, co v tom máš. AMDčko 5600X, 3060 Ti jako NVIDIA, RTX kartu, 32 GB RAM, 850 zdroj. To jsou tak komponenty, co stojí za zmínku. Tak ať se ti dobře hraje. Jo, díky moc. Jo, tak si to vem a běž. Já už mám padla. Je to tvoje. Tak díky. Prosím tě, můžeš mi ještě píchnout.